Krásný den, milí diváci. Po dlouhé odmlce já s velkou radostí vítám Pavla Roška. Chtěla jsem říct našeho ufologa, ale to tak přesně není, veď? Ty nejsi čistý ufolog. Ne, já nejsem tom smyslu. Ty jsi vlastně vádá. Rovnou UFO. Já jsem rovnou jako... Takže buď u nás vítám ve studiu. No. A já si myslím, že diváci se moc těší, až jim povíš, že už teda jsi zpět a že jsi úplně v pořádku. Tak jo. No, tak vidíte, že jsem tady. Všechny zdravím, všechny, co mě sledovali a podporovali, protože se dokonce objevili lidi, kteří mě finančně podporovali. Zdravím na Slovensko a do Ameriky, Janičko. A takže jsem díky tomu jako mohl začít nějak fungovat, ale vrátme se nejdřív k tomu, jak to bylo tenkrát, protože jsem tady měl být, po té jedničce to mělo být. Ano, ano. Ale bohužel ta byla situace, každý ví, jak to bylo, že ta viruza a to, co všechno nás tak ovládala, já jsem opravdu jako s tím nikdy neměl žádné problémy, já jsem nepotřeboval žádné očkování, nikdy nic takového, ale bylo mi doporučeno, abych sem nejezdil, abych si nedělal, abych se staral jako o svůj proces, o vnitřní proměnu, protože to je to nejdůležší, co máme všichni dělat. Pracovat hlavně sami na sobě, protože transformace nepřijde jen tak. Ne, ona... je potřeba jako vyvolat nějakou aktivitu a nějakým chtěním, nějakým úsilím. A oni teprve sledují ty úsilí a pokud mají pomoc, tak oni pomůžou jenom ty, kteří mají to úsilí, kteří chtějí nějak změnu. Tak já, když se k tomu přihlásí, lidi se bojí přihlásit k tomu vesmíru, aby jim pomáhal, aby jim dával ty informace. Oni říkají, celou dobu to lidi říkají, nejenom ty, ale kde kdo říká, obraťte se na nás, poproste o tu pomoc, o to naladění a my uděláme, co budeme moct. Ano. No ale většina lidí jednak buď v té době byla hodně vystrašená tak, že ty věci vůbec nepřicházely. Jakoby duchovní svět jakoby zmizel. I s těma lidma, co jsem se bavil, tak už všichni, kterýma jsem se běžně v čajovně seděl, někdy povídali jsme soudu, tak všichni se hrabali jenom v těch problémech těch nemocí, těch vidů a těch ataků a tak dále. Víme, o co tady jde, že v podstatě to, co se dělo a teďko děje, jsou vlastně ty už poslední ty záchvěvy, které jsou teda silnější a silnější, jo, protože hodně lidí se přestalo jako bát. Jo, zjistili, že to nebylo tak, jak si mysleli. Nemyslím ty postižení, ale ty, kteří byli jako v pohodě, kteří byli správně naladění a tohoto. Jo, tak se začali trošku přestali bát. Jo, a tak vytáhli nejsme, ještě větší kalibr, vytáhli se přestali kalibr, bát. Právě. Ano. Ale celosvětově. No, přesně to, tak. To je globální něco, co ještě přebije to, co přišlo předtím. Aby to bylo zkrátka celosvětově udělali takovýhle nátlak a něco ještě horšího. Jo? Válka je to nejhorší, co vůbec může existovat. To přesně tak. A ty války v tom vesmíru taky byly, ale oni se z toho všichni dávno, dávno poučili. Jo? Už neválčí proti sobě. Když tam jsou nějaké nepokoje, tak jsou to jenom proto, aby ty lidi, kteří tam nepatří, nebo ty bytosti, jo, ty elementární, aby zmizeli z toho prostoru. Takže oni jako nezabijí nic, jako to děláme my. Oni je pouze chytějí a přesunou je do nějakého jiného prostoru. Jo. A já dokonce vím přesně, jak to bylo. Oni na to udělali speciální pasti. Dokonce ty mý přátelé, já když o tom mluvím, to je zajímavé, když mluvím o takových věcech, kde se mi realizujou. Já jeden den jsem slyšel o těch transportech, no a druhý den mi předletěl na přezahradu loď, která se zastavila, odhmotnila se a ukázala mi, že já mám 4 kontejnery na sobě. Byla to deska, jakoby, ano, taková, ano, a ano. Na tom byly 4 kontejnery různých barev. Já jsem to koukal, co to asi je. A pak mi říkalo, ano, máš správný úřad. No jo, jako tak telepaticky, máš správný úřad. Jsou to pasti. Oni udělají pošlou nějakou takovou speciální vibraci, která jako namáká ty temní, který jakoby tady nemají, co už dávno dělá, který se schovávají, maskou se mezi lidma nebo za lidi a tak dále, jo, ty temní bytosti. Ano, ano. No, tak oni vylákají nějakou frekvencí, jakože to je jejich frekvence, jo, oni se jako odmaskují, ukážou. Je to něco, jako byly kdysi dávno v starých časech v Tibetu, ty lapače duchů. Jak se ten démon jako přiblížil, tak ho to nasaje. Samo jo, ta síla, ta myšlenka, to, co tam je, to kouzlo, tak je nasaje, oni mě to sami, ono to rozstřídí do těch beden, takže ty reptiliáni a takový tyhle ty typy, které nejsou až tak, jo, už tady dávno nemají co dělat, pořád se tady schovávají. Jinak by nebyly tyto problémy, pořád to ovládají ty hlavy států a tak dále. Když je tady tolik mimozemšťanů, jak to, že nezasáhne, jak to, že tady nečistí? Protože tam taková velká benevolence, dokud oni přímo nebudou zabíjet nebo nebudou dělat, tak oni... Teď zabíjejí, teď je válka.
No, ale... A co dělají ty elity, ty vlády? Zabíjejí lidi? A to je jedno, jestli to je skrze covid nebo vakcínu. Vlastně no, zabíjejí ale to dělají si lidi. Lidi, že? Když to oni to tak nedělají, ty mimozemšťani. Toto oni nechápou ani proč to je. Oni sami jako takovou válku. Ta současná generace těch mimozemšťanů teďko, co tady jsou, ano. Tak tyhle věci neznají vůbec. To jsou pro ně taky historie. Jo, války vesmírní, jako kdysi dávno. Já, když jsem byl jako ještě tam, tak tam byly ty války, že? Furt se bojovalo mezi těmi planetama, zemí, takové ty věci. Ano. No a to už skončilo, protože oni se nakonec dohodli, ale díky tomu, že vznikla ta Galaktická federace. A ta nabídla lidem takovou možnost, jo, že oni dobrovolně ji zvolili, ale s láskou. Ne, že jako někdo nenutí je, jako se to stalo tady třeba. Tak kdo to odsaď odvede ty reptiliáni, všechny ty příšery? Oni odvedli, co mohli. Mě bylo řečeno, že pochytali, co mohli, ale ještě tady oni mají takové schovávačky a takové místa. A dokonce jsou schopni vlízt do těch lidí. Přesně. A nikdo neví, a nikdo nebude podezírat třeba, když to přeženu, premiéra, že v něm je nějaké šedivá. No dobře, ale i obyčejný člověk se podívá, vidí, že v tom no, je nějaký ještěr. No, šedivák, třeba. No. Nebo nějaký reptoš. No. No, ale oni mají za sebou takovou obrovskou podporu, takovou sílu, tak jo, lidi kolem toho, že oni, i když by to věděli, tak stejně to podpoří, protože jde o vlastní prospěch, o vlastní zisky. Celý systém je vlastně, všechno se změnilo, není důležitý jakoby duchovně, ale důležitý být materiálně zabezpečený. Teďko pro tuto společnost, ale to je implantovaný vlastně těma bytostma, který na nás tady mákají strašně dlouho. A oni z toho mají radost. Mně se stalo vlastně předloni, mám fotografii, když jsem šel na to své místo, žádat o nějaký kontakt, přijdu tam, nebo se blížím jakoby k tomu místu, tam jako ořek stojí a koukám, stojí tam nějaká postava, ale taková to malá. Jsem říkal, jako, normálně vidět, že má člověk jako bílou košili nebo kalhoty nebo nějaký barvy, jo, a to byl takový neprohledná černček. No. Jsem přišel k němu a jdu kolem toho ořechu a mluvil za tím stromem, za těma větma, ne, takhle se vyklonil, vystoupil ke mně. Já jsem se leknul, protože to bylo nečekaný, protože on jako takhle vypadal normálně, ale ten oblek byl takový více vrstvej. Takže když jsem se jako na něj důkladně podíval, jak jsem říkal, že měl být tady takový díry, já jsem potom přemýšlel, co to vlastně je. A protože přišla mi telepatická zpráva, že to je míchání z kyslíku s nějakým vnitřním plynem, že je to udržuje při životě, když jsou na tu chvíli na zemi, jo? Tady v tom našem prostředí. No a já jsem se jako tak jako nedůvěroval. On tak jako ke mně přistupoval. Já jsem udělal sice dva kroky zpátky, ale zastavil jsem se. A on jako tak na mě jako zbystřel, podíval se tak na mě jako vážně. A přišel ke mně. A tak se rozesmál, jo. Takhle se rozesmál a říká: "No, vy si myslíte, že právě ty, který vy tady posloucháte, který jako tohle z toho, který vám slibou nějaký tyhle ty pomoci, že oni budou ti, kteří přijdou a pomůžou vás přímo?" Říká: tak to si nemyslíme. Kdo to bude, tak to budeme my, kteří přijdou první. Podzemšťani." A já jsem říkal, jak to? On říkal, no my na to jsme naladěni, nachystaný 100 000 let. My to čekáme, my chceme vystoupit na povrch, no, protože my jsme tady byli první. My jsme vlastně ty, který tady jako ovládají, který tady jsou pod tou zemí, nezasahují do toho života, ale zasahujete vy do našich životů. Takže oni chtějí změnit toto. Ano. Aby se to zkrátka nestalo. A já jsem říkal, co to jako má znamenat? Proč to všichni jako říkají? Proč to slibují? No on říká, protože potřebuji, abyste byli jako v klidu, ukáznění, protože když důvěřujete v něčemu, tak se nestrachujete. Budete spolehat na tu pomoc, jo? A jak pro ně to bude snadnější. Jo? Jakoby se do toho navést, když jako na to lidi spolehají. Ale říkal, teď momentálně to stejně jako... nebude, že opravdu, jak to cítíme, tak jsou tady ty věci. Ty lidi zkrátka teďko momentálně musí pomoct, protože se probouzejí ty lidi, kteří mají tu schopnost, tu sílu. A on říkal, počkej za pár týdnů, jo, co se začne dít, jo, budou určitý změny, objeví se další lidi a to, co vlastně teďko odehráváte, je začátek toho konce, toho temného ovládání těch 100 000 let. Protože to je všechno naplánované, než nejvyšší fáze teďko toho je toho, že máme strach a že se bojíme a že odezdáváme všechno a že nemůžeme nic a všichni z těch států v okolí jako chtějí pomáhat něčemu, ale to oni pomáhají vlastně
té temnotě, aby udržovala ten pořádek, ten jejich nový světový řád, jak se říká, jo, aby udržovali v tom napětí, aby ty lidi se nemohli nějak vyvíjet, protože zrovna teď přicházejí ty největší energie. Ta největší síla v těchto obdobích přichází ta největší síla. Oni chtějí, aby jsme nenasávali. Takže nám jako zastírají to vědomí těma myšlenkama, chrlej spoustu dalších informací zavádějících, protože za spoustu let se tady vyprodukovalo tolik materiálu a tolik knížek, které lidi studují, které jsou nepravda. Lež, i když to je yoga, je to lež. Pavlíku, já tě zastavím, prosím tě, ještě jednou k tomu nejpodstatnějšímu. My jsme se vlastně bavili o tom, že z velké části to tady od těch temných bytostí vyčistili reptiliáni. Z velké části, ale ještě jich tady hodně zbylo a otázka bylo, kdo to tady dočistí, aby tady byl klid a mír. A ty jsi říkal, že to budou bývalí pozemšťané, ty, co jsou skrytí pod zemí. Ano. Ty tady žijou asi už hodně, hodně dlouho let. Mají dokonce i lodě, mají všechno jako... To jsou ty, co jsou vlastně jako uvnitř v jádru planety. Oni mají ty technologie, mají všechno na to? Mají všechno, mají svoje lodě, mají všechny své technologie, jsou ve spolupráci, lítají do toho vesmíru, jsou neustále napojení i na Galaktickou federaci, ale mají svou hlavu. Aha. Mají svou hlavu. Nenechají si do všeho povídat. My bychom taky měli trošku teď se jako národ zpamatovat, nenechat si do všeho kecat, vzít si inspiraci od nich, a aby oni řešili věci jako pro ně důležitý. A důležitý pro tu planetu. Pro to zachování toho všeho, toho života, toho míru. Oni nechtějí, aby se zase byla válka, aby tady byla to má záření. Předtím oni se právě schovávali kdysi dávno. Před těma válkama, před tím bombardováním atomovým. Jo? Když tady lítali vlastně ty Anunnaki, kteří vlastně zjistili, že jim bylo sebrané to území, které si tady budovali nějakou dobu. A že některé ty národy, které sem přišli, rychle obsadili tím myslím, že byli volní. No, nikdo nevěděl, že oni tam bojují a že se najednou vrátí za 50 let a řeknou, ha, tady to je naše, chcem to zpátky. To se jim samozřejmě už nepovedlo. Jo? Ty mají svou hlavu, ty mají svou technologii a mají svoje napojení na různé planety, na různé systémy. A oni říkají, jediný my můžeme momentálně o tom rozhodovat. My jsme napojeni na ty lidi, kteří tady žijou, kteří s náma komunikují, kteří s náma jako... Oni si třeba myslí, že to přichází z vrchu. Ono to přichází z vrchu, ale je to od nich takhle, jakoby, jo? Že to je všechno takhle proudí. Jo? Ty informace jdou ve smíru k ním, od nich k nám, od nás do vesmíru. Jo? Tam se to doplní, objeví se další bytosti, které řeknou, aha, tak třeba není, je to takhle. Jo? Řeknou, plejádinci řeknou, my jsme tu největší práci udělali. Fakt udělali největší práci. Udělali největší Protože tady taky mají největší výsadku, že jo? Tak to dělají pro sebe. Tak oni jsou nám nejpodobnější, oni s náma začali jako první. No, teď tady většina jich tady plejádinů, těch lidí, co se tady pohybují. Takže ty to vlastně jakoby udělali tu největší práci, malinko se stáhli, protože v době, taky by si to rádi nárokovali. Se stáhli, protože říkali, to, co z nás vycházelo, z těch vibrace, z toho strachu, že vyvolaného, oni nemohli přežít jakoby. Protože jsou tak citlivý bytosti, jo? Tak naladně to srdce mají tak obrovský, že každá taková věcička je pro ně strašná věc. Jako. A přestože se jich to přímo jako netýká. Oni pláčou za nás. Když to tak jako Já bych byla radši, kdyby nám pomohli, než plakali. No, dobře. Ale oni pomáhají tak, jak můžou. Já vím. Podívej se, co se teď tady děje. Každý člověk se musí sám osvobodit sám za sebe. Na tuto planu jsme stejně přišli jenom sami za sebe. Ale s tím, že teda, když se zpamatujeme, srovnáme, musíme spolupracovat, ano. Musíme být jeden celek a můžeme dovíc tu změnu k tomu vrcholu. Protože ta změna zatím ještě neprobíhá. Ta transformace je jenom načatá, ale neprobíhá tak, jak by měla. Protože je to úsilí tak obrovský, ten tlak protitlak, jo? Tak obrovský, že ty lidi nemůžou nic dělat. Teď mají větší strach o to, jestli budou žít, jestli budou mít co jíst, jestli budou mít zimě teplo a takové ty věci. Samozřejmě oni říkají, že to se přece nemusíte až tak starat. Proč děláte svou hlavu teďko? Třeba bude teplo. Jo, jako v zimě. No, i když jo, tak, zimě a tak dále. A tak dále. Je tady hodně takových faktů. Jo, ale nesmíme na to brát, jako, že to je hotovka, že na to nemůžeme spolehat. Takže my jsme měli vlastní rozum, hlavně zapojit teďko, spojit se, protože se probouzíme. Čím dál tím se probouzí víc lidí, ale co je to platný, když doteďka si všichni hrabali na svým písečku, sice pár lidí tady je, který možná vysílá,
No, ty a tamhle Lidičky, Helenka, Helcová, tyhle ty lidi, kteří pak na tom jsou dobře, kteří vidí, o co jim jde a o co jde nám a jak to udělat, aby se nás spojili všichni. Jo. A oni říkají, my s těma lidma spolupracujeme teď, to je zásadní věc. Přes ně přijdou nové věci, nové energie, nové inspirace. Najděte v sobě tu sílu. No, dím se nás třeba na ty lidi, kteří v sobě našli sílu, že využili toho času, mrtvého období, práci na sobě. Já třeba jsem na sobě začal pracovat jen díky tomu, že byl ta příležitost a ta nutnost se chránit před tím vším. No ale ono to vzalo jako když se začne, není se čeho bát, pustit se do toho, tak ono se mi začaly realizovat další věci. Jo? To, že jsem začal milovat tu přírodu víc a víc a víc a víc a to sluníčko, který jsem jako nikdy až tak nemusel. Pro mě to je teďko Bůh, když to tak řeknu, přehnaně. Jo? To je slunce, to je život, to je energie, já jsem ho přijal a ono mě léčí a uzdravuje. Já jsem dokonce přestal nosit brýle. Nepotřebuji, vidím nádherně. Jo. Spoustu dalších věcí ovládám to tělo. A oni říkali, to tělo je ten nástroj pro tu budoucnost. Vy si ho musíte udržet co nejdelší dobu, abyste byli schopni bojovat s tím zlem, s tou temnotou, která přesně tady sílí. Ale je to jenom pomyslné sílení. Když začneme jaksi být věřit a začneme vyzařovat tu dobrotu a tu lásku, ne ten strach, každý den není a začnu mluvit, ty Ukrajinci, ty Natáci a ta Amerika. To samozřejmě, jako, že to tak je, ale házet to, posílat do toho vesmíru je nesmysl, to nic nezmění. Naopak to utvrzuje v naše negace, podporuje to náš úpadek, jakoby místo ta transformace je o něčem se jiným. Ona má nám ukázat, že ty věci, o které teď pomyslně přicházíme, potřebujeme vůbec? Ne, potřebujeme spoustu věcí. Hodně lidí zjistilo, že třeba nakupovalo, že konzumovalo, ano, zbytečně až moc. Přesně, souhlasím. Jo, a podporuje se ty korporáty a tyhle ty věci, které vlastně díky tomu sílali a oni si začali diktovat. A oni si hráli na ty ilumináty. A oni říkají, my vám budeme diktovat. No a samozřejmě peníze moc dělá hodně, že? Tak lidi tomu uvěřili, ty, kteří jsou v tom přímo, tak to jakoby podporují, protože za to dostávají. Temno má neuvěřitelné množství jako zásob financí, zdrojů pro ty svý fanoušky. Jo. Takže jim to posílají. Takže jsem tam nějaký milion, není žádný problém. Dneska se podíváme na ty věci. Všude se dějou věci v miliardách, o bilionech už. Podvody, uplatky, různý věci. No, ale to už je ten poslední, oni vlastně vyčerpané. Ty zdroje nejsou, není zlato, není tyhle ty věci. To zlato, které tady bylo, oni prodali a oni si ho odvezli nahoru. To zlato, jo? Převážně, protože hodně, oni zjistili, že je lepší než kopat, tak jako zmátnout ty lidi natolik, že oni jim to zlato odevzdají sami jako nakonec. Jo? A nebo s nima vyměňujou, že? Nebo vyměňujou za další technologie a tak dále. Mimochodem, bylo mi řečeno, že v blízké době, teď je ta doba, kdy je ta bída největší a ta nouze a ten strach z toho, z té nejistoty, že to je čas pro otevření nových technologií. Už se tady chystá hodně lidí. Já když je to náhodně zadat volná energie člověk, tak mu naskočí lidi, kteří to vymýšlejí, kteří na to makají, kteří to funguje a tak dále a tak dále. Takže si chystá právě toto. A tyhle ty boje, ty poslední zdroje, jsou ty poslední, protože oni potřebují ještě co nejvíc, aby si mohli za to pořídit něco a mohli se posunout do svých světů, jako jinam. Nebo do svých haciend někde v Austrálii, v jiných zemích, kde to třeba, jako třeba možná, pokud dojde v nějaké budoucnosti, nějaké katastrofy, třeba ani nedojde tam. Jo? Oni to vědí, oni mají technologie, oni se můžou zjistit, oni jim pomáhají. Ale takže tak se stalo tyhle ty věci. Nesmíme se nechat, jakoby, jo, ovládat, ten strach je pro nás opravdu nejhorší, co může být. Dobro, který přichází každý den, čím dál tím víc, sem přilítá nových a nových civilizací. Já to říkám pokaždý, ale ono to tak je, že přiletí noví, který nás teď pozorují, ty, kteří jako chtějí zjistit důvod, proč to takhle tady je zrovna. Proč se to neozvrhlo v takovýhle věci? Proč jsou tady ty pokusy o ty války? A proč ty mírový národ vyzbrojují jiný? A tak dále. My jim a tak to dále. Řekneme jednou větou, všude jde o moc a o peníze. Že? Takže to. No. A jim ten temnějším bytostem, ano, který vlastně to celý řídí, jde hlavně o tu moc. Ano. Nejde jim o ty peníze, ale jde o tu moc. Protože to, co se tady jakoby děje, to je ta ňamka pro ně. Jo? Prosím tě, ty jsi nakousl jednu moc zajímavou věc a mě by bylo líto, kdybychom tomu unikli. Tak dobře. Že vlastně ta velká pomoc přijde od těch původních uvozovkách pozemšťanů. No. Máš nějaký konkrétní informace, co plánují, kdy to plánují, jak to plánují?
No, oni vlastně to už pomalu realizují. Čím dál tím víc lidí v poslední době je vidí. Vidí jejich lodě. A oni si myslí, že to jsou třeba ty mimozemšťani, ale oni to jsou ty pozemšťani, kteří se potom stáhli, že? A oni mají ty technologie, oni mají ty lodě a oni vlastně už vylítávají a vlastně ochraňují čistý ten prostor, aby se mohly ty energie, protože všimně si, že třeba takový ty chemtrails to už není, jo? Už tady není. To je všechno je odstraněný. Jo? Jsou proti technologie jsou udělané. Určitý vyzařování, který jakoby pulzně odráží všechno jakoby pryč, anebo to nějak izoluje, nejsem tak technicky, jako, jo? Těch mimozemských technologiích. Oni mají možnosti, opravdu mají velké možnosti, jak to všechno vyčistí, jak to udělají. Ale nesmí jim to jako furt někdo znečišťovat, jo? No, s tím pořádnově. Ale teď oni vědí, jak to tady funguje. Prosím tě, je teda fakt, že už je to i doloženo, že oni vlastně vnikají do planety severním polem nebo jižním polem? No, ono tam je obrovská díra a tudy jako proniknou dovnitř, do jádra planety? No, nebo... je to jedný ze vstupů do původní hyperborie. Do původní země, která tady byla na počátku, jakoby, jo, ještě před Atlantidou. Hyperborea vlastně je bylo země odvětví, který je dneska zaledněný. Je to vlastně součást... To je jakoby paralelní svět. No, to byl svět, prapůvodní svět, jo, který tím obrovským šokem, tím nárazem toho meteoritu a takových věcí jakoby při tom sklonu dosáhl toho mrazového šoku. A všechno to jakoby v jednom okamžiku všechno zmrzlo. I to moře, ty blny zůstaly a všechno, jo. Všechno to, tím nakloněním do té země, všechno, jo, to byl ten šok. No ale oni, protože oni mají ty prostory tam měli, jo. Mají tam ty tunely a mají tam ty základny, které v podstatě každý badatel nebo kdo se o to zajímá, tak ví, že tam jsou ty tunely, že už na tom pracovali Němci za války a tak dále. Potom Američani, že a to byli tam ty, mají tam ty lodě, ty tam skutečně lítají, ale to je jenom ta stará struktura, ty starý národy, civilizace tam tudy fungují, jo? Ty prapůvodní, využívají to jakoby ty probouzející se Anunnaki a takový, využívají tyto věci. Kdežto každý kontinent, každá vlastně jakoby země má své další paralelní vstupy. Mm-hmm. Červí díry přem přímo, brány, které se otvírají. Já ji tam mám konkrétně, proto se mi to tam třeba děje přímo tam, protože jsem na hranici té brány. Není možný, aby člověk, který je nějak otevřený, nezaregistroval ty prostorové změny. Tam jdete necítit zima, chladno, teplo, průvany, energie, jo, různý. Já se podívám a cítím průvan, říkám, co to může být, že? Šup, a ona tam letí loď. Mm-hmm. Protože vylítla, ona sama jako poruva nevytváří, ale ten průnik do hmoty jako takový způsobí vždycky nějakou jako záležitost. Jo? Že tam říkají, jsou viditelné ty energie těch lodí kolem ní, jsou ty křídilka, ty ocásky, všelaky energetické, ono to tak dělá. A samozřejmě to jsou ty lodě starého typu, třeba ty podzemšťani nemají ty nové technologie, nemají ty srdíčka. Třeba ty plejáděni mají ty srdíčka, jo. Jako ty energie, které kolem je nad lodí a pod lodí, jo, jako by ta energie země, toho vesmíru, když se zapne, tak jsem se podíval, tak to je srdce. A vevnitř je ta loď. A takhle vyzařuje nahoru a takhle se stavuje propojení s tou zemí. To je to srdce, ta je tam ta, jo, proto vidíme to srdce, to dobro, to láska, protože to pramení z toho, jo, z toho srdce. Oni už to mají jako v symbolice. Jo, ty plejáděni jsou, jo. Srdce, láska. Ty jsi vlastně taky od nich, viď? No, já jsem jako náplava spíš, já jsem původem Ližan, jo, když to tak řeknu. Ale protože naše civilizace... To ví do tebe spíš typla, protože plejáděni jsou vložení technická civilizace. No, jasně. Ale já jsem ten Ližan, který vlastně tam byly války, kde vlastně různý, jo, takže se hledali nový světy, jo. No a naše zbytek, naši civilizace vlastně přeletěly do těch volných prostorů a byly vlastně se ty plejády, které z části byly osídleny. Do dneška všechny nejsou úplně ty plejády. No, jsou obrovský, že obrovský. Tam je kde se tam ještě tolik věcí, jo, kde by se vešlo hodně. Jo. A tam se možná i chystají ty nový světy, paralelní, kdyby došlo k tady, jako obava tady je, že by mohly být ty dobří transportovaný do toho paralelního světa, ty, co jsou jako na té transformační vlně, kdyby došlo k nějakému temnému zásahu. Jo? To nedojde, protože planeta si zasloužila být osvobozená. Jde i o to těleso jako takový, nejenom o lidi, co tady žijou. Tak. Ale ten plán a vždycky ta úvaha tady je,
Rozumím. Oni počítají se všema variantama. Ne jako my, že neumíme ani pořádně teďko žít. Jo. Oni vidí všechno dopředu, dozadu, do všech, všech variantách, takže oni plánují i toto. Nemůžou nechat nic. Jen chápu. No. Takže oni... No. A prosím tě, tak pokud teda oni nějakým způsobem povstanou, to původní obyvatelstvo, které tady je skryté v planetě, povstanou, máš představu, jak by to mohlo vypadat? Poznáme to, protože oni taky jsou jemnohmotní, nejsou ve fyzickém těle jako my. No, jasně. Oni samozřejmě tělo mají... A jaký mají plán vlastně s tou planetou? No, oni právě, to jsou... Jde o to osvobození. Oni budou vlastně ty poslední zametači, ty uklízeči toho nepořádku, který tady jako zůstane po těch všech národech, aby to očistili a na tu jejich úvodní úroveň, do toho zlatého věku. No, který si všichni přejeme, aby se stal jednou. No. My jsme se vlastně z té Kali Jugy, no, z toho temného období, přesunuli díky tomu mileniu do té Svaté Jugy, do toho zestupu. No, to je období, který teď nám čeká nějakých 6434 nebo kolik to je roků, zestupu civilizace národů planety jako takový. Teď to záleží jenom na nás, jestli skutečně to tak bude, anebo jestli se zpomalí ten náš vývoj. Takže, aby se to zrychlilo, teďko apeluju skutečně na všechny otevřené bytosti a lidi, kteří tady jsou, kteří to cítí, přidejte, prosím vás, přidejte. Je potřeba vyvinout větší úsilí. Přestaňte se bát, oni ztrácí sílu. Jo? Když ukážete, že se nebojíte, oni se začnou sami bát. Jo? Už teďko vidíte, že kolik lidí třeba na tom má co. A jo, a jak oni už to je strachy, nevidí, co se bude dít. A tak to bude i s tím, jo. Musíme udělat něco podobného. A když se takhle spojíme všichni, ano. A bez rozdílu, fakt nezáleží na tom, jestli jsem z takové strany nebo z takové strany, to jsou všechno malikernosti tohoto života, který není opodstatněný. Tady je dobro, láska, život, který tady má být a máme žít společně. A nerozdělovat kastování a takové věci, to je všechno temnota. To je všechno temnota, která už tady nemá co dělat. A budoucnost nám ukazuje, že se to vyvíjí novým směrem. Jo? Dojde k změnám. Jo, a tak dále. Ale změna dojde jedině, když proběhne v nás samotných. Tam se spouští takových věcí. Já můžu říct sám, jak jsem na sebe pracoval, jak mi to jako ukázalo, ty možnosti mýho těla. Jo, jako takhle. A když se na to podívám, tak to jsem jenom jeden. A představ si, že by najednou bylo takových Pavlů tisíce, jo, a který by o tom mluvili, který by na to měli a který by věděli všechno, ukazovali ty hmotné důkazy a ty materiály toho, že to tak probíhá skutečně. A ne, že tady nejsou, že tady fakt jsou a že tady jsou a to, co... A tím by vlastně zaplácoval, ty lidi na tohoto čekají. A oni sami po té době mi říkali, hele, není už nečas začít znovu pracovat jako na tomhle těch věcech. Lidi se jako teďko sklidnili a než přijde období dalšího ataku, tak je potřeba začít sázovat jako to dobro, ty informace, které přicházejí. A já jsem říkal, já jsem měl nějaký výpadek, a on říkal, byl žádnej, všechno, nic se nedělo, jako všechno seš napojený správně, jak má být, jenom jsou věci, které nemusí řešit, které musí řešit někdo jiný, protože třeba každý jsme úplně na jiný úrovni, že? Vývoje. Takže já se snažím teď vyprávět o dalších věcech, o nových věcech, o souladu s přírodou, o harmonii přírody, protože tam nalezáme sami sebe. Já třeba jsem si mnohem víc uvědomil, když tam třeba, já fotím tu přírodu, natáčím ty videjka, sedím někde pořád v těch lesích a koukám na ty ptáky a na ty různý zvířata, pozoruju je. A přináší mi toto obrovský klid a obrovskou harmonii a ve mně se nejen objevují další síly jako chutě, jako by čerpání té energie nové. Takže říkám, tak to je všechno úplně fajn, ale bylo by fakt dobrý, kdybych začal to nějak zase řešit. Jako tohleto. A oni říkají, a to je správný rozhodnutí, všichni máte znovu začít, nebojte se začít znovu. Zapomenout, že se stalo něco špatně, nějaké tyhle věci. My vám tu příležitost dáme, ale musí být upřímná. A my budeme podporovat, ale musíme cítit, že to fakt chcete. Jo? Že to fakt chcete. Nemusí se stát, že jako chceme a přitom jenom z toho někdo těží, nakonec se všechno převede nějaký materiální úrovní a najednou se zapomene, vykoří se z toho ta láska, ta dobrota, to světlo, který jsme. Jo, všichni musíme svítit, musíme být takový, protože oni na to čekají, oni nám pomáhají v tomhle, ale a ty největší kroky musíme udělat sami za sebe.
To určitě. Opravdu jako hrozně důležitý. Já jsem teda dneska jako chtěl původně tady říkat ještě spoustu dalších věcí, které by byly spíš trošku děsivé, ale rozhodl jsem se, že to neudělám. Že nechám spíš tu naději, kterou oni nám do nás vkládají a říkají, neboj se, řekni jim to, ať se nebojí, ať jdou k nám, ať otevřou tu náruč, my na to čekáme. Jo? No, já se bavím třeba po tom o takových, já dostanu takovou zprávu a já běžím jako nadšený za těma přátelmi, komu řeknu, no, oni. Jo. Takže co? Vydržet, no. Nějak se ty lidi musí přetransformovat. To, co probíhá, je vlastně ten boj vnitřní k tomu, aby jsme se nějak změnili, aby jsme ukázali, že jsme hodni toho, stát se doopravdy těma členy té rodiny vesmírné. Všichni potom strašně toužíme. My v podstatě jsme oni, že? Ale jenom nevědomě. Ale nemůže to fungovat, když to nevíme přímo jako takhle, protože to vědomí je to, co rozhýbává, co dává ten život tu sílu. Tak když my všichni řekneme, jako opravdu, my jsme ti, který chceme a žijeme a máme právo a máme nárok na takové takové věci a vy nám to musíte zařídit. A nebo budete od válu. Jo? Ale to se týká všech, i těch bytostí. Jo? Mm-hmm. Musí skutečně se zapojit teď všichni, kteří jsou důležití. Já jsem říkal, jako... Můžu jako nějaké věci ukazovat a tohle se říká samozřejmě, protože oni ty noví, kteří tady jsou, dokonce akceptují nějaké ty věci, které jsem prováděl předtím, i když mě jako neznali ještě. Oni vědí, jak to je, oni se to načtou, oni můžou říct, a oni říkají, dělej to dál všechno, a teď naopak přidej. Prosím tě, ty noví, co tady jsou, určitě jsou velmi odolní proti všem virům, kteří tady jsou, že mají výborné technologie. Proč tady jsou a vlastně jakým způsobem nám chtějí pomáhat? No, oni jsou právě odolnější, že? Protože ty staří už se stávali dávat, že? Když přišel covid. Přesně. To se vlastně vyměnila celá ta generace. Právě i ty moje kontakty, ty ano. Normálně ucouvali. Jo? No jasně, oni nezvládali tady ty viry. No, oni nevěděli, že něco takového tady jakoby přijde. No my to tady chudáci musíme zvládat, viď? No to nejsou přirozené věci, to umělo jenom to my víme. Věc, oni jako taky neproti to žijeme nemají. Tady 2 roky v pekle. Ale že teda, doufám, že nás docení, jak je to těžké to tady všechno žít a zvládat to veškeré ataky od temna, ať je to od systému, a všechny možný druhy temna tady jsou a ještě k tomu viry, že to fakt není jednoduchý. Doufám, že nás tam nahoře konečně docenějí a ve velkým nám pomůžou, protože my to tady fakt máme těžký. Máme to tady těžké. Mnohem těžší, než to mají oni tam nahoře. No oni už se to taky uvědomují, protože ty, kteří jako tady lítali a sledovali to, tak to bylo vždycky jenom takový frk, podívali se na pár důležitých věcí. Ano, jak se to ještě žijeme. Nespojili se to jako celek, jako, protože to nebylo, oni nemají tu lidskou povahu, to chtění to takhle jako dělat, oni jsou jenom takový jako nezávislí pozorovatelé ve všem, nechtějí do toho až přehnaně zasahovat. Já si říkám, my taky někdy občas musíme něco postrčit, tak proč to třeba neudělat? Proč to třeba nepostrčíte? A on jako říkal, no to my jako nemůžeme. Jo, dočině skoro, jako on říkal, no to bychom změnili řád systému a tohle to všechno musí se vyvíjet nějakým způsobem. No, a aby to mělo nějaký význam a nějakou dohloubku, tak to musí být z vás, ne z nás. My můžeme jako to, co vyprodukujete, jakoby doladit, označit to, očistit a poukázat na to, ano, toto je v pořádku. A všichni v tu ránu budou vidět, toto je v pořádku, že se tím můžu zabývat. Ale nebudou to dělat za nás. A oni říkali, to jsme zkoušeli. A co jste udělali? Nakonec jste vymysleli další válku, že? Nebo něco takového. No my jsme ji nevymysleli. To je jenom pár zvrácených lidí, kteří to vymysleli. A normální člověk to neudělá, že jo? Oni mluví za to, jako... Za ty zvrácený lidi. Za ty temnouše, co vymysleli válku. Oni nás vidějí právě tak a vidějí zároveň ty zástupy těch daných, ustrašených. Jo? Takže oni je spojují s nima. Jakože to jsou jejich pomahači. To nejsou žádný pomahači. To jsou lidi, kteří ne každý má tu sílu se postavit všem strachům během jedné sekundy a říct. Oni by tu sílu měli, kdyby to jenom zkusili. Oni říkali, proč to neskusit, my vám pomůžeme. No ale říkej někomu nějakým babičce, aby se změnilo něco. To nejde zkrátka. Jo? A ty noví jsou natolik zavedený někam jinam, že v podstatě já jedu v autobuse a nevidím třeba ty kluky, aby se koukli takhle, jo? Jenom takhle. Nebo, jo, ale takhle myslím v celém životě, jenom tak hodně blízko. No, a já jsem právě... A teď mi napadla jedna věc třeba s těma očima. Jo? Říká se, že ty brýle a to musí nosit ty lidi, kteří nevidějí ten život blízko u sebe.
pravdivě. Hmm. Že si mu se jakoby přibližovat. Jo? Ten, který jakoby vidí v tom reálu tu věc, jaká je, tak vidí jasně. A to tělo mu nemusí dávat na vědomí, že vidí nebo nevidí. Jo? Zkrátka to tak je. No. Ty, který jako jsou v tom, no, to všechno, i ty záření a pořád lidi tak počítače a to všechno, to jim kazí tyhle ty věci a vypíná jim ty čakry a dělá jim to, no, díry do aury a tak dále, oni to nevědí, že? No ale v poslední době můžu říct, že za poslední rok se nikdo ani třeba mě neozval, aby mě pozval, abych udělal přednášku o tom. No, protože si lidi myslí, že jsi odpojenej. Víš, jak jsi byl rok odpojený, tak lidi nevědí, že jsi zase naspátek na scéně. Tak teď jim to můžeš divákům říct, že jsi zase plný energie, síly a že rád budeš pokračovat dál? No já pokračuju dál, jako i takhle v tom povídání. A my to taky nevěděli, kdyby ses mi neozval, tak já bych taky myslela, že jsi stále v transformaci a v ústraní. No já jsem se vzval jen proto, že jsem už přišel ten čas a byl jsem vyzvaný. Výborně, k tomu, tak vlastně přišel i čas ten vesmír, pro lidi, aby tě pozvali, viď, k sobě. A ty klidně pozvou, jo, já jim o to hodně řeknu a ty nové věci, které ti jako přicházejí, já vím každý týden něco nového. A mám nový a nový kontakty, jo. Za tu celou tu dobu, co tady jako, no, já můžu říct, že to nepolevilo, že moje archivy fotografií a takových věcí, videí narostly ho do velkých rozměrů, jo. Fakt sám jsou. Ale mě už jsou takové zvláštní věci, že třeba sedím v té přírodě a už ta příroda mi nabízí sama nějaké další varianty. Třeba sedím jako s tím foťákem, koukám na tu vodu a říkám, tam plave bobr, že tam si staví hráz, tak pozoruju toho bobra, fotím ho, natáčím. Mě se tam kluci namnožili docela no, hezky. No, docela jo, ale i nutrie a takový zvířata, ale ten bobr je vzácnější ještě pořád. Jo? Ale tam jsou ty slepý ramena, kde on si staví na tom pustinici, dělá to místo. No já na něj koukám, třeba natáčím a normálně z vody vyjede obrázek, tabulka, jako fotka, z vody takhle vyjede. A na ní se je mimozemštěna takhle namává. Pak zajede zase do vody. To byl nějaký pozemštěn bývalý. No, ale vypadal jako já. Měl culík. Fakt, měl vestu. Protože oni mi říkali, já jsem dokonce viděl, jak před tím rokem se mě ten mimozemštěn, když se se mnou rozloučil, tak mi ukázal pár věcí. Říkal, to je jediný pro tebe, můžu vydělat, když se uvidíme do budoucnosti. Jo? Říkal, já jsem říkal, to se jako neuvidím. Říkal, nevím. Ale říkal, ukážu ti teda něco, co viděl. Tak nějak mě chytil zvláštním způsobem. No, mě začaly probíhat různé obrázky. A já jsem viděl sám sebe v různých životech, jak jsem vypadal jako mimozemšťan. Vždycky jsem vypadal takhle. Vždycky jsem měl dlouhé vlasy, jo, tohleto. A oni mi říkali, já jsem říkal, ale jako, kdo jsem pořádně neviděl. A on říkal, no ty jsi Eratajec, jo. Eratai je vlastně era, planeta Era, plejádská, která se spojila s těma Thai, s tou Thaigetou. Ty lidi jsou propojeny proto Thai, Era, Thaiové, jo, jsou vlastně jakoby ta náplava z Ery na tu Thaigatu. Jo, jakože tohleto. A ukazovali, a nedávno jsem objevil, já jsem se fakt úplně neleknul, ale velmi mě to potěšilo. Čirou náhodou jsem si koukal na Andreju starostku, jestli víš, kdo to je, určitě lidi znají, poslouchají ty zprávy z galaxie. Ano. A tak tam ta Danon, ta Američanka, tak tam kreslí nějaký ty mimozemšťani, jo. No a tam nakreslený, já jsem říkal, no to je jako já vypadám, jo. A on říkal, jo, to je ta vaše rasa, jo, tenhle národ, jako tohleto. Takže už nakonec jsem zjistil, odkud to, jak to všechno je, jo. A proč ta vlastně ominát, protože ona je z té Thaigaty, jo. A oni byli vlastně neustále vyháněni z Thaigaty na tu Eru. Tam my jsme se setkali a pak to bylo roztržení. Oni nás poslali do té války a je zpátky na tu Thaigatu, jo. A my jsme byli oddělení. Strašně, strašně dlouho to trvalo, my jsme se nějak spojili. Až před těma lety, že jsem zase tady ukázala, že no, protože musela opustit tuto oblast, to nebudu, jsem to říkal tolikrát, ale nejzajímavější na tom bylo to, že jak se mi projevují ty věci, jak se vrací všechno jakoby do té činnosti. A tak se mi začaly realizovat nějaký, potkávám lidi, který se na sebe podíváme a víme, že se známe. A víme třeba i odkaď. A že jsme se když si setkali, že jsme byli spolupracovat. Já jsem potkal nedávno několik lidí, kteří říkají,
No já jsem s tebou byl na lodi, že? My to víme, já jsem dělal to a to a já se potom na to zeptám a přijde mi, jo, jsou ty lidi. Takže ti lidi se probouzejí. Právě na takových lidí, kteří se probouzejí teďko, je jich málo, ale dostatečně vybavení silou natolik, že můžou jako rozšířit to své vědomí a ty poznatky, ty zkušenosti na víc lidí. No a co nevíc, takhle nakonec to bude republika celá, jo, třeba celá Evropa, jo, a tak dále. Takže toto je z nových způsobů, jak oni to chtějí dělat. Ty lidi, kteří jsou osvobození, probuzení, budou ukazovat tím lidem ty možnosti. A tam na té zprávě z té galaxie jsem slyšel nějakou informaci o tom, že lidi můžou vyzkoušet, třeba to přivolání se té lodi, pokud mají cítí vnitřně, že oni s tím něco mají. Nebo že tam, jo, že jsou taky jako oni, ale jsou teď na zemi a tak dále. Takže se dá vyzkoušet, jak to udělat, aby se projevili a oni začali to dělat. A ještě před 2 rokama říkali, ne, nic takový nám neukáže, nic vám nebudeme říkat, musíte se tomu nějak dojít, ale oni přišli na to, že teď je potřeba jakoby to urychlit, posouvat. Tak jsou benevolentní natolik, že normálně těm lidem ukazujou. Jo, dotýkají se jich a ukazují jim právě nějaké věci, které najednou vědí. Jedna z možností bylo přivolat si tu loď, třeba tou prosbou, poprosit tu matičku Zemi a ten vesmír, že by to harmonickým srdcem, že chci ukázat, jestli jsem s nimi spojený. No a tak někdo to už, pár lidí vyzkoušelo skutečně tu radu, nevím, kdo to přinesl, ale tam to bylo na tom to. A lidi se jim už ukázali, jo. No a já jsem říkal, no já to nemusím zkoušet. No a já jsem říkal, tak proč bys to nevyzkoušel, nebo něco takového, protože ty míjí jsou pryč, tak co ty nový, jo, jestli nebudou reagovat nějak. A ty jsou odkaď ty nový? Prosím tě. No, protože oni jako o tom ještě neradí mluví. Oni mi sami neřekli, oni mi říkají, my jsme strážci vesmíru. My jsme strážci galaxie. To jsou hlídáme. Jako výš postavený než klasický mimozemštění. No, oni jsou přímí pánové, přímo jako vykonovatele vůle svořitele. Tak to jsou nějaký serafové nebo tak? Něco takového. Mm-hmm. Oni mají trošku širší nosy. Tady mm-hmm. na vrchu mají takový jako... Někteří staří lžaní měli takový nos taky, takhle. Mm-hmm. A takový lví pohled. Mm-hmm. Jo, jako z doby, kdy ještě se vyvíjelo ty... Protože někteří vznikli z hadů, z koček, různých, jo, tak ze lvů a tak dále. Jsou různý civilizace národy. Mají ty povahy, tu sílu a takové ty věci. Ale už jsou lidi, že mají nějaké prvky. Tak oni měli taky takový ty nosy, jo, zvláštní. Já jsem si říkal, tam to jakoby znám a vždycky jsem se na něj tak mi to tak, on vždycky jako zakýval, že mi čet myšlenky. Jo. Vždycky jako, jo, to zná, jako to znáš, jo, to víš, kdo jsme. Jo, protože s nima, jo, člověk byl spojený. No, mě naskočil, tak já jsem se viděl tolikrát, co jsem dělal. No a v tomhletom obrovském napojení, když on, jsem tenkrát dotkl, četl ze mě a promítal mi to, jo, všecko. Někde se napojil, máme to v sobě uložené ty informace, jo, ty životy a to všechno. No, on to probudil a já jsem to viděl jako v sobě, jo, jako jsem viděl očima ten film, takový tyhle ty věci. No a tyhle ty dotyky a tyhle ty věci, oni začínají dělat víc lidem. Takže když někde cítí nějaký takový to, a jsou v místě, kde je nějaká energie, tak vždycky jsou tím začíná blízko. Říkají, my vás jako sledujeme, mm-hmm. přibližujeme se k vám, mm-hmm. nebrancete se tomu. Jo. Strach je největší nepřítel. No, takže, no a teď se mi stalo v tom největším napojením, že večer ležím v posteli, už bylo noc, jo. A to je taková ta doba mezi tou druhou, třetí, čtvrtou ráno. Kde je největší klid. Největší klid, jako celkově na té planetě. Jenom jsem vylezl, byl jsem na dvorku, jenom jsem tam viděl tu planetu, tu nejsvítivější. Jo. A, tak jsem říkal, dobrý, no, šel jsem si lehnout. No, a najednou se probudím, jako takhle vnitřně. A myslím si, že se mi to zdá. No a ta moje omina, ta mimozem štěnka, seděla na té posteli. Ale byla taková jako zvláštní, jo? Takže si myslím, že to bylo projekce nějaká. No, třeba to pro ní bylo jednodušší, než se nechat zavírovat tady v té dimenzi. A možná se ukázat jenom takovéto formu. Ale ona vypadala stejně, všecko mluvila se mnou a říkala mi, jako, že to strašně mrzí, že to takhle nechtěla, aby proběhl ten náš život takhle. Jo? Že tenkrát ona mi připomněla, proč jsem odešel, co jsem jí slíbil. Já jsem to nevěděl, najednou mi to naskočilo všechno. Že se k ní vrátím a ona říkala, že to tak nemůže nechat. Že se chtěla sama vrátit, protože cítila tu... Ty rody jsou tak navzájem propojený, že to cítí všechno i za hrob, jak se říká.
Oni dokud nenaplnějí to svý, kdyby my jsme si vzali ten příklad z nich, jo, aby se dotáhnout, dokud to všechno nedotáhnou, tak se tomu nepřestanou věnovat. Dokud nezjistí, jak to je, dokud, jo, kdo jsou, kam patří, proč to takhle bylo, jo, kam se ztratili děti, jo, a takové ty věci, kde to všechno je. A ona mi to začala všechno zase vyprávět. No, my jsme si tam pobrečeli doopravdy. I ona už je taková lidská, jo? Protože mi pořád, já jsem mi nevěděl, že s tím komunikuju. Já mám čas takové myšlenky a jakoby cizí, ale jen cítím teplo, jo? Takový, jo? A ona to vždycky byla ona. Řekla, já se snažím tě třeba kontaktovat, ale ne, já mám jí starosti, že? Tak člověk to nedokáže se okamžitě naladit, jo? Co to? Říká, já jsem to tolikrát snažila se sebou skontaktovat, až to vyšlo teďko. Až když já jsem se spravil. Když jsem na sobě pracoval, když to tělo začalo mě poslouchat, jo, já jsem třeba udělal jednu věc, jo, aby ukázka toho, že to je možný, že jsem si přál změnu. Jo. Měl jsem se setkal s kamarádkou z té Ameriky a jsem říkal, ona mě nemůže vidět jako takovýho, jako dřív, jo, oplácanýho, jo, takovýho, jo, kluka, musím se sebou něco udělat. Jo. No tak já jsem si hrozně moc přál, pracoval jsem na to a já jsem, aniž bych nějakou velkou změnu dělal nějaké procedury, tak já jsem během pár dní schodil hodně, mě skoro 10 kilo, skoro 12 kilo. Jenom šup a bylo to prýk, byste nějaký o tohle sto. A oni říkali, to je tajemství. Každý člověk na tobě může takhle zpracovat, když si vzpomene na to, na ten proces, jo, jak ty buňky fungují, jak, jo, a že ty seš ten spouštěč, jo, toho všeho, ale musí tam být to hlavně to upřímní, to chtění a musí to mít nějaké opodstatnění. Jo. No, já jsem třeba jako chtěl, aby mě viděla jako takový, jako jsem byl kdysi, jo, tak on mi to nesmír, proč ne, no, skutečně, já jsem fakt jako zhubnul. No. A taky si určitě ale přestaň milní jíst, jako no. že to není jenom o energii, že tomu musíš pomoct. No, já jsem samozřejmě, no, člověk na to. Je to o té práci. Že to šlo ruku v ruce, si myslím. Všechno ruku v ruce. Nesmíme se od toho oddělovat. Ano. No, musíme být pořád jakoby takhle, jo, přesně. Napojený, aby to šlo všechno. Musíme tomu i v té hmotě pomáhat, viď? Mm. Prosím tě, Pavlíku, viděl jsi Doctor Strange 2? Tam já, je to přesně o tom, je to v kinech, to dávají. A možná už to ani nedávají, jo. Že to dávali asi před půl rokem. A je to o tom, že vlastně my žijeme, naše bytí žije v různých paralelních světech. Že má inkarnaci na Zemi, pak má inkarnaci tam a inkarnaci tam. A že vždycky, když je nějaký velký problém, tak vlastně to nejvyšší tělo chodí po těch inkarnacích a vlastně, proto jsi mi to tak připomněl, že vlastně řeší to s těma ostatníma tělama, kde jsou v různých světech. A že vlastně to jedno z nejvyšších těl za tebou přišlo a vlastně chtělo s tebou dořešit ten problém, který tady byl. A to mě připravilo, že to opravdu funguje, že ten film je geniální. Doktor Strange dvě doporučím všem. To je geniální. O tom, že vlastně my máme těla v různých paralelních světech. Každý to tělo má svoji karmu nebo dharmu. Jo. Tam si to musí odžít, aby jednoho dne, doufám, že přijde ten den pro nás, pro všechny, se spojily všechny ty těla, kde jsou takové různě rozházený po světech a vlastně byly jedno bytí. Nesmíně, prostě no to výborně. A to je přesně to, co já prožívám. Jako něco no právě, že jsi mi to připomněl, že jsem to viděla v Doktorovi Strangeovi 2. Já potkávám lidi a padáme si kolem náručí a říkám, odpust mě, já jsem tě tenkrát bodnul, že? No. Cítím to. Ano. Jo, nějaký z nějakého života. To je úžasný. A on taky jako je. Jo, jako, jo, takový ty věci, to tak ano. Probíhá. Viď? Je to nastartovaný. Je to nastartovaný. Já si myslím, že toto je ten první krok, ano. Kde se skutečně začíná něco dít, co se týká naší transformace osobní. Viď? A to se potom projeví to celkovo, že? Protože no, nic o sebe není oddělený. Jo. Přesně. No, my jsme spojeni se všema. Naše transformace je transformace celého vesmíru. Ano. Ano, přesně tak, no, to je. Protože v každém nás je ten model toho vesmíru. No. Kdyby přesně si to lidi uvědomili, kdo jsou a jaký jsou vlastně, jaký mají možnosti, já si myslím, že tolik různých problémů by tady ani nebylo. No ale jako, jo. Zase je to tady to ale, že? Ano. Ta práce na nás je důkladná. A je to opravdu napříč všemi světy. Ta práce na sobě je nejdůležitější. Aby pak člověk neopakoval, nebo ta bytost, stejný chyby, viď? No.
A to nám, Pavlíku, přeji všem. To nám abychom... taky přeju. A vyzývám všechny lidi k tomu, aby se toho nebáli. A jestli potřebuji poradit, tak se klidně na mě obrátí, já jim řeknu, jak na to udělat, jak tu meditaci dělám, nebo jak to provádím, aby se sami posunuli, no? Jako nějakým způsobem. Tady ta možnost je, ale musí si mě pozvat a musí jako chtít a musí si uvědomit to, že to... Dáš nám kontakt na sebe? Dáš ho zase na konec? Určitě, dáme ho na konec a dáme ho pod rozhovor, jo? Na kým by bylo řečeno, že začnou přicházet ty věci doopravdy, které se dají už přiřadit k tomu domu. Ano. Tyhle ty nepokoje, ty věci, to lidi, jak se zpamatová, to všechno jsou první kroky k tomu. Přesně tak. Bez toho by to nešlo. Ano, lidi, běžte do ulic, protože to musí jít. My musíme nějakým způsobem vyjádřit svůj nesouhlas. S tím, jak, A jestli sami nechrlíme ty myšlenky a neděláme něco, tak i ta jednota, to současnice toho, by s nima je to samý, jako to dělat. Ano. Když to vědomí tady je a chceme, tak stačí jenom tam být. Ano. Jo? A být vědomý. Oni říkají, být vědomý je to nejdůležitější. Ostatní se si přidají. Přesně. Nejdůležitější je si uvědomit, kdo jsme, kam jdeme a proč tady jsme. A co je náš úkol. Ano. Jo? A každý máme možnost, opravdu, najít, ale musíme taky být opatrní, protože by nám mohla být ukázána třeba i špatná cesta, jako se stalo hodně lidem poslední. Hele, když si sám sebou asi u svého jádra těžko se necháš potom zmílit. Pavlíku, moc ti děkujeme za rozhovor. No a lidi dostanou příležitost si tě pozvat. A ty moc rád už budeš cestovat, víš? Určitě budu zase cestovat, jsem zdrav, jo. Ano, plný energie, síly. Dobře jsem na tom, jo. Tak to jsme moc rádi. Tak rád, jako dokud jsem tady na tom světě, tak budu dělat, co budu moc pro to. Tak pusťme se do díla. Pusťme se do díla.